Že mám psa, tak jsem okamžitě věděla, že se bude jmenovat Jenny. Já ti to nedokážu vysvětlit, ale je to tak. A Jenny to nemá s Janou nic společného, že? Že Jenny od Jenny Jane je Jana. No, že co se blbě volá Jane, pojď sem. Ty ho natáčíš? Sofinko, chceš masičko? Dívej, hami hami, Sofo. Dej to na ten stůl. Hami hami. Ať to má No. formát. No pořádně. Můžu ty klíče někomu dej tam. Sofí, hami hami, masičko. Doma chceš pivo? Protože ona si to musí do té písy vložit sama, chápeš? Nějak to nebaví. Nepiješ nic nejíš? Jasně 2 hambáče už. 2? Já chci taky 1 hambáč. Už jsem to dovedla.